Na straně 13 je další žlutý rámeček, kde je napsáno, narýsujeme přímku O, která je rovnoběžná s přímkou N a prochází bodem K. Zde je nějaký postup, pojďme se podívat na animaci, jak to máme udělat. Takže ještě jednou to zadání, no a já jsem zvědavý co nejdříve. Takže tady je přímka N, zde je bod K. Za prvé, co uděláme? Vezmeme si trojúhelník, přiložíme k přímce N, vezmeme si pravítko, to přisuneme těsně k trojúhelníku tak, abychom mohli posunout ten trojúhelník podél pravítka a narýsujeme přímku O, která je rovnoběžná s přímkou N. A ta přímka O prochází bodem K. Takže ještě jednou. Máme přímku N, ke které přiložíme trojúhelník. Chceme narýsovat rovnoběžnou přímku, která ještě prochází bodem K. Přiložíme pravítko tak, abychom mohli ten trojúhelník posunout. Posuneme ho tak, abychom mohli narýsovat další přímku, která prochází bodem K. Tu narýsujeme, no a narýsovali jsme rovnoběžnou přímku, čili přímky N a O jsou rovnoběžné a ta přímka O ještě prochází bodem K. Můžete si to vyzkoušet? Já si myslím, že to zvládnete.